Jako já, až budu za rok starší? Jo, rok staršího já. Kde dělám chybu? Co jsem za tu dobu udělal za největší chybu? Na co si mám dát pozor? Jestli tohle všechno stálo za to. Jestli mi to stále ještě baví. Jestli jsem teď na té správné cestě a jdu tam, kam mám jít. Jako, jestli ti to za to stálo. Máš furt stejný cíle? Budeme pořád spolu? Jestli budu mít děti. A jsem furt toho stejného kluka. Jseš tam, kde jsi chtěl být? Jestli jsme splnili ten plán, co jsme si dali na začátku nového roku jako předsevzetí. Proč jsem to sakra udělala? Proč? Proč třeba jsem se nechávala ubližovat od lidí tak dlouho a neodešla jsem z nějakého toho okamžiku hned? Jestli už jsem dospělej a jestli už jsem vyrovnaný člověk. Máš práci? Jseš šťastnej, bych se asi zeptal. Jseš šťastnej? To bylo hluboký, já jsem úplně... Ty vole, jak ti visí? Co se stane a co mám dělat? Mám koupit bitcoin? Dopadly výsledky fotbalu, abych si mohl sadit. Výsledky Spartky. Ne, jestli se prošlo to bydlení a kde? Jestli už jsem začala s přítelem podnikat, nebo ještě ne? No, jak bude vypadat mé hokejová kariéra? Tak už máš toho kluka. Kolik jsem měl holek? Jestli budu zdravá, jestli nebudu někde v nemocnici nebo tak, toho se strašně bojím, takže to bych se zeptala. Abych si když tak ještě užila něco, nebo tak. Stihla jsi už našetřit konečně. Už si začala šetřit. O rok starší já, jo, co bych mu řekl. Možná, jak se ti daří. Jestli mě čeká dobrý rok. Zeptal bych se, jak to šlo ten rok. Jestli to bude dobrý ročník. Bude. Kam povedou moje kroky v trenéřině fotbalu třeba? Jestli jsem udělala maturitu. Tak asi, jestli furt bydlím u rodičů. Jestli jsem furt na vejce. Jestli jsem se dostal na psychologii, na školu. Dal jsi maturitu. Jsem pořád na škole a jestli je to pořád jako dobrý. Buď taková, jaká jsi. Doufám, že jsi to všechno zvládla. 2023. Říct po tom, co se děje. Doufám, že líp než ten 2022. Doufám teda. No snad líp jak letošní, no. No. Blbě. Bude to těžký. Bude nám zima, protože zdražili plyn. A lidi nebudou mít co jíst. Ne, doufám, že to nebude takovýhle, ale bude to něco na ten způsob, co bylo doteď. Bude zase nějaká vlna covidu. Teď začne zase covid. No, bude to velký špatný vzhledem k tomu, jaká tady teď bude inflace, jak se bude měnit mocenský rozložení Evropy kvůli válce na Ukrajině. Takže řekl bych, že to takový ten covid, akorát zase trochu něco jiného. No. Bude snad lepší prezident nebo prezidentka? Tak bude nový prezident republiky, ne? První si budou hádky o volby. Zvolí se nový prezident. Potom padne vláda. Pak na něj bude půlka národa nadávat, půlka chválit, protože prostě v demokracii nejde zvolit to, aby byli všichni spokojeni. A asi bude i ta válka, nejspíš. Potom ta válka, jak je teď mezi Ukrajinou a Ruskem, že to bude ještě pořád pokračovat a že to bude horší a horší a všechno bude ještě tak jednoukrát dražší, než je teď. Co se týče války na Ukrajině? Doufám teda, že skončí válka na Ukrajině. Tak to si vůbec nebudu představit, kam se může posunout. Je to podle mě teď strašně otevřený, svět je teď hrozně rychlej, technika jde dopředu, svět nabral strašně rychlý tempo, uvidíme, co se bude dít. To řekl bych asi dost stejně jako 22. A 2021? A zase se najde nějaká jiná věc, kterou všichni budou hrotit. Čekám zase další věc, no asi. Bude to zase prostě, že se budeme všichni bát celý rok něčeho, ale ve výsledku si budeme ten rok užívat. A ještě se k tomu přidají teda volby v Čechách. Zase někdo slavný umře a víc se napadá. Snad úspěšně pro mě, no. Ten bude super, podle mě. Ten bude prostě plnej... Bude plný změn. Nějakým pozitivním moodu. Bude se ve všem dařit. To bude úžasný, doufám. Celkově si myslím, že bude asi lepší než 2022. Vyhrám titul u nás. Sparta vyhraje ligu. Někoho bohatýho, takže třeba... Billa Gatese. Někdo bohatý. Elona Muska. Elon Musk, to by mohlo být zajímavé na 24 hodin. Všechnu tu techniku, všichni ti lidi, co musí poslouchat, všechny ty nápady, všechny ty faily s Twitterem, to by mohlo být fajn. Iron Man. Určitě zpěvák nebo chlapecká skupina. Michael Jackson. Davida Bowieho. Asi mojí mamky. A role třeba matky samoživitelky, protože to musí být hardcore. To si to prodělal fakt hodně. Asi ve svým tátovi, protože si myslím, že je jako relativně vyrovnaný člověk, takže... Kdybych chtěla zkusit být můj ex, no, bych věděla, co se mu honí hlavou, tyjo. Třeba Bidena. Třeba někdo, kdo má fakt jako nějaký vliv, takže třeba prezident Ameriky nebo premiér Velké Británie. Třeba Putina nebo takhle, jako, co se mu honí hlavě, bych chtěla vědět a takhle. Mě fakt zajímalo, jak probíhá jako americký prezidentův den. Václavem Havlem v jeho době. Třeba bych chtěla zažít revoluci nebo něco takového úplně. Jakože je to hrozný, ale mě by jenom zajímal ten insight, jako jaký byl fakt ten život v té době.
To mě přišel jako strašně zvláštní osobnost už jenom a kvůli tomu, jaký byl sukničkář a jak tam měli v jednu dobu zamilovaný trojúhelník, skoro čtyřúhelník, víš to vedec, tak chtěla bych se vyzkoušet, jaký to bylo, jak on to vnímal. Přímo Karel Gott, si myslím, mohl by to být hustý. Leoš Mareš. Kazma nebo Leoš Mareš. Kde se mi líbí jeho pracovní doba? Pokud nepracuje, tak si myslím, že si může dovolit spoustu věcí. Nějaká celebrita. Kim Kardashian. Dua Lipa. Kylie Jenner nebo tak. Hailey Bieber. Asi Kylie. Třeba Hailey Bieber. Hailey Bieber. Máš zajímavé život. Třeba Kardashianky. Lady Gaga. Angelina Jolie. Protože je manželka Justina Biebera. Je slavná, chodí s Justinem. Dobrý, ne? Selena Gomez. Jennifer Aniston. Asi s nějakou spíš pornoherečkou, aby to bylo takový jinačí, no. Dwayne Johnson. Jakub Angel. Dwayne Johnson. Konkrétně třeba Tom Hardy. Madison Beer. Brad Pitt. Hele, asi Austin Matthews. Ne, přijde mi, že má všechno, tak jakože svaly, že jo. Sice vlasy mu chybí, no, ale... Vomotací chlapy a tak. Tak holky po něm pálej, tak... Zkusit si ten hokejový život a ještě on nějaký libový, tak prostě... Třeba je hollywoodská hvězda. Shakira, vole. Já věřím, že mají jako těžký život a zajímalo by mě, jak moc, abych se do nich dokázala vcítit a pak i v ostatním říct, jako hele, to nejsou jenom jako hvězdy, jo. Tak Shakira je nádherná, že jo? A hlavně má pěknou postavu, pěknou pipinku, takže bych si to chtěl jako prostě zkusit, jaký to je, trochu se ohmatat a tak. Jaký bohatý osoby asi. Dan Bilzerian. Andrew Tate. Dan Bilzerian. Neomezený budget. No, protože to je top key a hodně free život. A může mít cokoliv a podle mě už to je někdy trochu nuda. Fakt jenom na čas. Asi by mě to dlouho nebavilo. Bych se chtěl podívat její tělo, jo. Tom Cruise. Youngblood. Že frajer vypadá už asi 50 let furt stejně. Tak bych rád poznal jako, jak se živí, vole, co dělá celý den, že tak vypadá. Zuzky Plačkové, jmenuji Zuzku Plačkovou. Eden Hazard. To tak David Beckham. Před třeba 5 lety, když byl ještě v Chelsea. Tak jak to celý jako snáší celý ten jakoby ten obrovský populární život a... Teď momentálně Brian Priske ze Sparty. Audrey Hepburn a ta nežije, tak asi její 24 hodin bych chtěla zkusit, když natáčela Prázdniny v Římě ten film. Člověk, který už vlastně má v tom životě něco jako zařízeného, už má nějaké jako své jistoty a své jako hodnoty nějakým způsobem jako poskládaný. Asi bych chtěla být kluk. Nějakého kluka. Já bych chtěla být normálně kluk. Chtěla bych si zkusit roli kluka. Bych chtěla být kluk. No tak určitě nějakýho chlapa. Asi jakýhokoliv kluka. Život kluka. Možná bych si zkusil jako být 24 hodin ženskou. Chtěl bych zkusit být ženou. Chtěl bych si zkusit být holka, ne? Zajímalo by mě to, jaký to je z druhé stránky, ale nesměl bych být v tom období, kde má holka menstruaci. Chtěl bych zkusit ženský orgasmus. Nevím, zajímá mě to, jaký máte myšlení, jaký máte pohledy. Protože to má to v životě jednoduchý, prostě ve všem úplně. Chtěla bych si to prostě vyzkoušet.